Strana 15. Před třetím cvičením vidím další žlutý rámeček, který nám představuje další typ. Tentokrát to je pamětné očítání a očítání přes celé, s přechodem přes celé 10 desetitisíce. Tak si pomalu představíme. 70 tisíc minus 100 rovná se 69 900. A tohle očítání od celých desetitisíců použijeme tady. 40 500 minus 800, takže musím se dostat na celé 10 000, čili to se dostanu minus 500, a tím rozdělím 800 na 500 a 300, takže já jsem na 40 000 minus 300, rovná se 39 700. Další řádek. 70 000 minus 10, rovná se. 69 990. Takže přes celé desetitisíce můžu přecházet i pomocí rozkladu desítek. 40 050 minus 80. Takže teď mi stačí jenom 50, abych se dostal na celých 40 000. Takže 80 rozdělím na. 50 A ještě odečtu 30, takže 40 000 minus 30 rovná se 39 970. 70 000 minus 1 rovná se 69 999. Takže budeme přes celé 10 tisíce přecházet i pomocí rozkladu jednotek. 40 005 minus 8 rozkládám na minus 5, jsem na 40 tisících a ještě minus 3. Rovná se 39 997. Pojďme na příklady, ať si to vyzkoušíme. Přečteme zadání, přečtěte nahlas a vypočítejte. Tak jdem na to. Nahlas 60 8 minus 8, no tak to je jednoduché, to jsme se dostali na celé 10 000. 60 000. 80 400 minus 700, a tady už musím rozkládat. Takže já se chci dostat na celých 80 000. Takže uberu 400 a ještě mi 300 zbude. Takže co je před 80 tisíci, který 79 tisíc a ještě 700, protože minus 300. Uh -huh. 90 tisíc 50, minus 60. Takže na 90 tisíc se dostanu minus 50 a potom ještě minus 10, takže to je 89 tisíc 900. 90. Hu, uh, tam ta představa, co je před těma celýma deseti má ta je náročná. 20 300 minus 300, no tak to je. Jasný, jsem na celých deseti tisících. 20 tisíc. Tak a teďka, teď jsme počítali takže jsem počítal vlastně já a já vám vždycky nechám tady prostor, čas a až to vypočítáte, tak budu mluvit já. Takže teďka vy nejdřív přečíst na hlas. A já. 50 030 minus 80. Takže na 50 000 se dostanu minus 30 a ještě minus 50, takže to je 49 tisíc 950. Tak, teď vy.

minus 70 rovná se, takže rozkládám minus 50, minus 20, 39 980. Tak, teďka si zase přerušíte video a C a D dopočítáte sami. Tak přerušujete video teď. No a pro ty, kdo poctivě počítali, je zde řešení, tak já tady ten rozklad ještě jakhle smažu, aby jsme to mohli kontrolovat. Máme to. Tady to správně a teďka říkám výsledky. Vemte si papír a kontrolujte. Sloupeček C. 90 000, 59 980, 9 997, 39 700. Sloupeček D, 79 400, 49 997, 19 970, 29 600. Tak pokud jste měli i tyto příklady správně, tak teda už jsme kam, protože tohle v hlavě počítat už opravdu není moc lehké.